Ahoj. Ahoj. Tak jestli pak víte, co jsou smutnice? Jsou to takové černé drobné mušky, které možná by se daly zaměnit s octomilkama, ovšem tyhle cty vylétávají z půdy a poměrně nám znepříjemňují život, protože v bytě je mít není nic příjemného. No Honzo, ty si řekl z půdy jako někud ze zhora. Tak to ne, vylétávají z květináčů, jsou to černé mušky, vadí nám na obrazovce, přilétají klidně i do očí, na oknech, prostě otravují nás v bytech. A protože nejenom ty mušky, ale i ty larvy škodí, které jsou v zemi, na kořenech, ožírají, je potřeba s nimi zatočit. Ale asi chemii do bytu nepoužijeme, co? Mm-mm. Tak já jsem si na to přinesl žluté lepové trojuhelníčky. Jsou to vlastně žluté trojuhelníčky opatřené lepidlem, takže i ta práce s tím je trošičku složitější, protože pokud na to sáhneme, tak se můžeme velice snadno přilepit. Ale je to známka toho, že to funguje. A nejenom jeden den nebo týden, ale určitě po dobu několika týdnů. Měsíců. Měsíců, dobře. Uh-huh. Takže takhle máme připravený trojuhelníček. Já ho zapíchnu do květináče. Ukaž, já ho zapíchnu a na to se nám budou ty smutnice chytat. Tak. A jakmile zjistíme, že jsou tam ty smutnice na deskách, znamená to, že tam máme i ty larvy v zemi na těch kořenech. A protože potřebujeme ten vývojový cyklus nějak zastavit, aby se nám další smutnice nemnožily, uděláme co? Použijeme parazitické hlístice, naprosto ekologický způsob likvidace. Nemusíme se bát o děti, ani o zvířata, ani o sebe. Nakonec budeme to používat v bytě, že? A já bych klidně si dovolil říct, jak se jmenují. Jmenují se Steinernema. Takže to jsou hlístice proti smutnicím. Tak, tady jsem si připravil vodu. Ta voda by neměla být ledová, měla by být trošičku odražená. Já do toho nasypeme ty hlístice. Já otevřu pytli, kolik jich v tom může tak být těch hlístic? Já jsem to teda nepřepočítávala, protože bych si dala jich tam 5 milionů, no tak asi nešlo. Tak budeme věřit, že tam je 5 milionů hlístic. Nasypeme si to do vody. Pozor, těch 5 milionů se dává do 8 až 10 litrů vody, my to tady uděláme ve zmenšené podobě. My to máme v jednom litru vody. Ano, a pak se vlastně ten roztok naleje do květináčů tak, že se jednoduše ty rostliny zalijí. Pozor, ten substrát by měl být vlhký. Je to z toho důvodu, aby parazitické hlístice pronikly ve vlhkém prostředí ke kořenům a tam likvidovaly larvy smutnic. Je to úplně jednoduchý, veď? Zvládne to každý a rozhodně to funguje. A já bych dodal jako malinkou poznámku. Nebojte se, ty hlístice nenapadnou vás ani domácí zvířata. Ty mají zájem pouze a jen o larvy smutnic.